dneska jsem se rozhodl, vzal jsem si na to takovýhle větší podběrák a chytat budu na moje oblíbený takovýhle minigumový kopítko 3,5 cm dlouhý, který ve vodě nádherně pracuje. A už tam je. Zase výhoda dlouhého podběráku. Jsou to sileni. Už to tady jeden bere. Tak teď mu tam dám tadyhle jedničku mepsku. A už je tam. No jo, je to skokan. Pstruh duhový na rotačku. To je on, duhovej pstruh, chycený na mepsku. Tady v takovýhle krásný tůni. Už je tam. Teď ho musím dát na ten vysoký břeh. Krásnej duhovej pstruh. Tak zase jedna z velice úspěšných nástrah. Takovýhle malinký zelenostříbrný kopítko 3,5 cm dlouhý, kterýmu já naprosto věřím.
pěkný. A mě jsem to tady hodil rovnou do huby. Tak na toho si velmi podběrák. Ten je teda pěkný. Tak ten je opravdu pěkný. Tomu jsem to tamhle hodil rovnou do huby. Zase se ukázala kvalita malýho 3,5 cm dlouhého gumového kopítka. Výsledkem je pstruh duhovej. Tak pohledem tady na tu moji oblíbenou říčku bych chtěl ukázat ještě něco, co tady je možný k vidění. Si představte, tady rostou divoce, takovýhle krásný narcisky 27. dubna. Krásný pstruh potoční. Zadám se na pařez. Tak tohle byl týden po zahájení. Jeden týden byl jsem na třech revírech a ono strašně záleží na tom, kde ty ryby nasaděj. Někdy můžete projít třeba kilometr nebo dva a nenarazíte na rybu, pak popojedete autem třeba jenom o 500 metrů. A najednou zjistíte, že jsou tam, takže na zahájení měnit místa a určitě se nějaká ryba dostaví. Tak tamhle pod tím stromem jeden sbírá. Sbírá mouchy. A sežral tu gumovou rybičku zase. Tady tomu údolí, já říkám, u strašidelného mlejna, to je tamhle. Je takovej starý mlejn, opuštěný, a kolem toho, od toho mlejna se táhne takhle takovýhle nádherný údolí. Tak tohle bylo poslední místo, kam jsem to dneska hodil při lovu pstruhů první týden po zahájení na malý gumový rybičky, zvaný rypery.